Vítám vás Michael a River Jane. River Jane a vítám vás u dalšího dílu ze seru Undermine. A co nás dneska čeká? No? Dneska nás čeká prokopání. Tohle mě nečeká teda, jako to sorry holka. Takhle by to nešlo. Ale neblačně ne. Nechci ženská, já vím, ale tak víš co, ty jsi začala, že jo? No, jasně, za všechno můžu zase já. Jak jinak? No, budem propojovat tamto moře a tamto moře. A tamto moře. Takže já si tady sednu. Ne? Ano, já si tady sednu a ty budeš makat. Jo? Žádný takový padej do vody. No, jak do vody? No, tady je voda, ne? Tak já si tě najmu, ty si mi nabídneš a já budu jako pracovat. Já jako, jsem tě nenabídla, to zní fakt divně, ale jako. No, tak ty tomu říkáš jinak. Tak dobře, tak začneme, jo. Tak já tady zruším tento proud. A ještě tento proud. Ty zruš tam ten. Ne, já jdu kopat. A já zruším tu ten ještě. Okay. Tu. Chceš takový ty červený bouchací kuličky? Červený bouchací kuličky? No, myslíš tu ty. Myslíš ty jantíčka? No. A chceš taky na ně páčky? Jo. A chceš taky na ně redstone? Jo. Jo. Počkej. A chceš facku? Ne. Jak ne? Teď jsi řekla na všechno, jo? Hele, abych ti potom nedala facku já. No to by mi nevadilo teda jako. Jo, to by mi to nevadilo, jo. Tak už to tady polož. Tak facka na zadek, ne? Počkej, klídek. Tak jo, tak já si jdu taky položit. Jo, polož se. Mám jedno. Máš druhý? Já mám takový strach, že tady uděláme větší díru, než budu chtít. Já to musím no, trošku tak zakopnout. Tak zasypem, ne? Tak. Tak. Už bude ohňostroj? Budeš bouchat? Ještě ne. Já pokládám. Hele, tady to bouchne, ne? No jistě. Když to jde kolem. Ale je to v tom, tutom, víš co? Uhni, takový to šedivý. Počkej, tady ne, tady má. Jo, tady máš ten tyčko. A jak chceš od toho zdrhat? Zdrhni. Počkej, ještě ne. Ale tam to nedošáhne. Ty nemáš jo, repeater, máš viď? Repeatry? No, ve skladu. No, tak proto dojdi, ne? Už běžím. Já mezi tím dám ten tyčka i na druhou stranu. No, dej si kavčo, dej si dortíka, já přinesu repeatry. Dortíka jsem měl ty, ne já. Já měla kůře. No, já jsem ho neměl, když jsem si ho zničil. Ale já mluvím o tom reálném dortu. Jo, tak. No ten byl dobrý, no. Ježek měl od babči. Špičatý byl. Sladkej. A byl běžím. Aspoň dobrý. No jistě, byl kokosovej. S pravým kokosem. Já bych měla ráda akorát tu čokoládu, co tam je. Ty vole, ráda. No, prostě by mi chutnala. Tak. Jsem správně? Kde? Nevím, jsem správně? No, dobrá otázka. A jo, to víš, že jo. A jeden repeater dáš i na tu druhou stranu, jo? No, protože budu muset. Že by to sem došáhl. Tak, počítáme, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sem ho dám. Tady bude jistota. Ty umíš počítat, to jo? Ne, mám tu kalkulačku. Aha, dobrý, no. Tam už to nedávej, to odkopneme potom asi radši ručně. Já mám ještě jedno TNTčko. No tak odej tam. No. Tam je spousta země. Tam no. Tam ho nedám. Jo počkej, jako tohle to TNTčko tam? No úplně tam dozadu, tam víš kolik no, je tam země. No tak tam dej sám. Ale prdíme na to. Bude větší řacha aspoň. Počkej, než je to odpalíš dřív, než se odsaď dostanu. No já teďko přemýšlím. Kudy? No, tak co, poběžíme do vody, tam nám to nic neudělá. Tak zdrhni. Počkej, kam? Já už to chci pustit. Jo, no, já jsem tady někde prčící. Jo, tak já se dobaštím, abych mu zdrhal. To by byl celkem dobrý fail. Utíkej, bum! A nechceš jít ke mně? Lákáš mě? Jo, lákám tě. A kdo to pustí, jsi pryč už? Jsem pryč. Pouštím. Ah, ty vole, jsem mrtvej. Ah. Tady nám to nedošáhlo.
Vždyť jsi měl repeatery. To Já jo. myslel, že bude nějaký epický ohňostroj. No, teď je to před 15, jsem to říkal, to skoro nic neudělalo. No. Ve stounu to nic nedělá, to je jenom 3x3. No tak odpal to poslední. Můžu? Jo, můžeš. Odpál! Fire! Plesk. Pěkný bohýnek. No, tak já si pozbírám všechno. Tady jsou XPčka, za co? No tam nejspíš bylo uhlí. Všude tady je nějaký uhlí. Aha. To ti taky mohlo dojít. No tak jsem ještě neskušený mladík. Mladík, to víš, jo, staříčku. Já tě na staříčka. Jsem chlapec z nejlepších letech. Jasně, to víš, jo, to ti tak všichni žerem. Ano, jasně. Tabu. Je, tady je uhlí. Hlavně to nikdo neříkejte Anselmovi, že jsme našli uhlí. Jo, buďte všichni sticha. Tak hele, já jdu k moři. Tady to ještě zalepím, ať sem neteče voda. Mám zem, A mám když zem. jsi chtěl propojit, ne? No to jo, ale tak jako ve vodě se špatně staví, že jo. Jo, takhle. Ty Tak. máš plno? Mám plno úplně všeho. Aha. Že jsi to No. nemohl sebrat. Což znamená, že tak jak to je, tak to zůstane. To už bude jedno. Tak jdem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, Počkej! sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, Já jdu z šestnáct, druhé osmnáct, strany. sedmnáct. Tak čau. A nebo z prostředka. Tady je děura po TNTčku. No hele, tak na výšce 62 skončí. 62 na tým mám stát, jo? Aspoň Dobře, doufám. takže ještě dva jdou. Nějak to tu uděláme a pak to nějak vydesignuješ. Vemeš si to na starosti. Ty jsi ženská, máš větší cit. Žádný takový, ty máš Jakže? lepší stavby No, než já. já? Takový Jo. amatér? No, jasný. Co? Ty jsi možná amatér, ale já jsem lama. No, tak to už je tvůj pohled na věc, že? Já jsem to neřekl. No, tak jasný, tak kdyby lidi viděli, jak jsem lamila s těma perlama. No a? No jak? No a to je prostě indikátor toho, že jsem lama. Podívej se, hrát pořádně umí každý, ale A hrát se srandou, to jen tak nikdo neumí. aspoň se nenudíte. No to ne. Je pravda teda jako, že v tom Fuskově krámě, jako to ti to šlo fakt, ale teda krámě. Ježíš, Mario, nepřipomínej mi to. Krámě ti to šlo bezvadně teda jako. To To kdybych bylo fakt natáčel, tak strašný. jako, tak Ještě, že seš jsi to celebrita. nenatáčel. Já bych se asi propadla ostudou. Já budu muset nějak vysondovat, jak se vrací záznam, zkusit to najít. Ne, dobrý. Proč? Ne, to prostě nemůžou lidi vidět. To fakt ne, jako. Ale já se to vyprázdnit, jo. Jo, běž se vykakat. Ne, já jdu vyprázdnit svůj obsah Zavřu. inventáře. Jo, tak to No, na něco tě napadlo zase, prosím tě. jo. Ale nechci semka dolů přinést nějaký bedny, aby jsme to dávali rovnou do těch beden. No tak jo, no. Stačí jedna? Ne, No tak. vem tak Vemu. 6 dvojčestek. Jsi normální, tolika truhel, Takže kde to mám 12 beden. sebrat? No normálně vem dřevo a udělej z toho bedny, ne? No tak já už je mám připravený pro jistotu. Jo, ty jsi připraven na všechno, jo? Vždy připraven. A máš i dostatečnou ochranu? Vždy připraven, říkám. Ale takhle OK. to vypadá dobře. Co? Takhle bych Jo. to i nechal, takhle. Skoč. Zubatý. To asi pěkně zeskáču radši tady. To by tě Ještě si nezabilo. budu ničit svoje megíny. Myslíš legíny? Ne, legíny mají ženský. Megíny mají chlapci. Ježíš, dokážeš si představit na chlapech legíny? Ne, megíny. Dobře, tak legíny. Ale ty máš truhlu. Díky. A v ní jsou truhly. A mě jsou truhle, super. Ale z těch truhel udělej další truhly. Taky práce, ty jo. No to A to počkej, tak. železo a uhlí je moje, jo? No počkej, co je tvoje, to je moje. Co je moje, do toho nic není, jako tak na to bacha. Takže si to vezmu k sobě. Ne. Tak. Tak, takhle naházíme ten stone, ten se možná bude ještě hodit. Dej mi ty bedny, já je postavím. Dej si do tu, máš je v truhle. Jik. Počkej, ještě jednu takhle. Počkej, no, Na už jsem truhly se stav, ale divila, víš že máš. co? Tady je nestav. Ty budeme stavit podle toho, jak budeme chodit dál.
se nebudeme pořád vracet. No, tak jasný. A tak jasný, no. Tak ale tam to už to nech. Avšak já. Já jenom vyplním bordelem, co tady mám u sebe, ať mám místo. Samý takový neužitečný věci tady mám. Začíná noc. Už? To už na tebe budou chutě, nebo co? Ne. Jsi neviděl film R. Viděl. Jo, mimochodem, vážení diváci, jak jsem říkal ve svém posledním videu, že jsem to natáčel na třikrát, tak tady jsme taky začínali třikrát. Protože vždycky, když jsme chtěli točit, tak zapadlo slunce, což je samozřejmě blbost točit. Takže když už jako teda, že se budeme vyspat, tak neodpovídal Pidi, když jako se připojil. Pak, na všechno může Pidi. Ano, pak tady ty kočce, co tady se mnou spadla hra, tak jsem tu hodinu čekal zase na ní. Jau. Hele, hodinu to nebylo, bylo to 5 minut. Tak jako šerap, jo? Ale tak jsi detailista, prosím tě. Nesmíš no, to brát takhle to. Nebuď detailista. No budu. Já to tady osvítím. Hele, víš, kudy jdeme vůbec? Ne. No, to je taky dobrý nápad, víš, se kouknout. Vítej ta... nahoru, já zůstanu dole. Mně se do té tmy nahoru nechce. Vítě tady světlo a to má osvětlený. No to víš jo, proto tam máš tolik mobů, víš, protože to máš osvětlený. Ale já to tady zatím to. Ježišmarja, tam jsou dvě věčky najednou a zombík. V moři. Jo, už je vidím. Jdu po nich. Já luk nemám, takže... Sejme. Jedna... Druhá... A ještě toho zombíka. Ten už to má za sebou, chlapec. Ten už počítá ovečky. A ještě je tam další. Já se jich snažím trefit, musíš počkat. Je, vyplav, nauč se prosím vyplav, tě tak. A dokonce etek se tady, no už jsem je zrušil všechny. Super. Tak můžeme dál pokračovat. Jo. Takže já tady zatím zruším tu hlínu, aby to nebylo to. Podle ní pojedeme, tak se jí drž. No, já hlínu nevidím, já vidím jenom šutry. No právě proto ji teďko zruším. Aha. Abys to už, bys ji neměla vidět vůbec. Já to pozbírám. A tadyhle se prokopnu z druhé strany k tobě. On se to líp bude odhadovat. Tady to musím osvětlit, ježiš, to je kráteru tady. No, když jsme tam dali TNTčka, tak jak by tam asi nebyly. Ne? Fakt? Jo, fakt. Proto já jsem úplně zapomněl, to víš. Ježiš, tady je láva, co tu dělá láva? Teď říkám, že jsi staříček. Máš no, no. Ještě sklerózu. Ne, to není skleróza. V mém věku je to no, ještě vůbec. Blbost. Mm-hmm, skleróza je to až ve starším věku. Kolik ti je? 60, 70? Skoro. Co myslí tím pětkou? Že se nemám mu to zdání. Nepovedlo natočit? Nejspíš. No ale vypadá to, protože pokud vím, tak točil 4 díly, ne? Tak já to myslím, bude asi ono. Hele, jako tady si neskopal tu hlínu, styď se. Tu tam nech. Proč? No tam už je kraj. No tam ještě není kraj, až o jeden blok dál. Nepovedlo se točení. Pravděpodobně. No jinak to nechápu ani já. Ne, tak to bude něco jiného. Ta. Už se mi stýskalo, tak jsem šla k tobě. To jsem rád, hned se cítím líp. Jo? Jo, tyjo, ještě 4 bloky dolů. Co děláš srandu? 2 teda vlastně, pardon, 2. No, jsem na 64. Na. Prosím tě, neskývej, zníš fakt strašně. No sorry. Elitní zpěvák a takhle. Tu to mi říct jako... No to je pravda, ale no. Ale ještě o jeden blok dolů. Teď jsem ti to říkal, že o 2. Řekl, ale výborný je to o 1, ale to neříš. No je ten jeden už se sundal, víš, to musíš zase koukat, co jsem tady před chvilkou dělal. Ale neexpi tady. Ale to, já neexpi, to sem teďko nepatří. A navíc nemůžu to tu nechat, ne? Proč? To je moje no, uhlí. Nemůžu nechat. Moje území. To je moje uhlí. Ne, tak ti dám tvoje uhlí. Ale já si ho tady natěžím, taky moje. Jen si ho natěž. Ale víš co, ty se tady těž tuhletím šutrem. A já to... Tyjo, tady ještě TNTčko. A 2 dokonce. Dostal jsem spásný nápad a mám levry. Ne, tak jo. Ne. Doufám, že mě nechceš zabít.
Co? Výbuch? Tak. Vole. No, slušný kráter, až moc slušný. To nevadí. Uka, Dno, uka. nemůže být rovný. Já bych to oko nechal. Jo, Aspoň tady bude bude se takový to příkop. svažovat k tomu moři. Tak já z druhé strany, jo. Když se Jo. tam nějak dostanu teda, protože parkour jako to není moje věc. No tak, když Zkus mám se nad sebou naučit díru. chodit. Čc, uni, nevidím. Nevidím. To bylo vzájemný. Ale tak já jsem hledal v inventáři jídlo, víš. Aha. Tak já se jdu prokopat z druhé strany, tam je písek a zem. Jo, tak abys to měl jednodušší, jo. No tak je mám lopatku, že jo? Trr, trr, Ale já si trr, nechci vydělat trr. svoji ultimátní... No, svoji. Svůj ultimátní krumpáček. Já jsem říkal lopatku, ne No, já krumpáček. vím, ale když budu kopat z druhé strany, tak budu kopat kamení, ne? Ne, A já tady... si nechci ničit. No tak to kopej rukou. No to si to trošku delší, ale Jasně. taky ti to půjde. No, dobrý, já se k tobě přidám. Tadám, tadám. Ano, tady už nechám vodu. To znamená, tady ještě dva bloky dolů. Ještě jeden. Ne. Je, yeah, pomoc. Ještě jsem to říkal. Tady už nechám. Já jsem říkal vodu, viď? Jo. No, tak nic. No. Teď mi No, to tak došlo. Teď mě nedělej, debila. Už mi jsem zase pustila vodu. To je Počkej. strašný tuto. Lepší. Já si to musím tady opravit sám. Tak, tady už je vlastně dno. Ne, to je moc, o jeden, ne o dva. Jsem na 62. OK. Počkej. Máš ještě nějakou hlínu? Mami. Já jsem jí totiž dala do to, do... Chceš jí? Ježiš. Jo, chci. Tak na. Kam běžíš? Ježiš, jdu kopat. Dík. Čau. Tak jak čau? Já zasla. No, když si říkáš, že jdeš kopat, tak ti říkám čau. No ale teď jsem u tebe. No právě, ale tak říkal si, že jdeš kopat. Tak je slušno se rozloučit. Aha. Aha. Ježiš, já mám moc rychlou lopatku. Já prostě dělám strašný jamy. Děláš to moc široký už. Tady už, dobrý. Takhle to stačí, ne? No, krát by to chtěl trošku tady předělat a místo toho dát hlínu, aby to bylo trošku zubatý. Zbatý. Zbatý, no. Zbatka. Protože přeci jenom bude to útes, jo? Taky dotaz. Máš nahoře vyznačený, jak to bude tvarově, anebo ne? Ne, jedeme podle ty původní praskliny. Aha, tak což... já už nebudu kopat. Což si teďko říkám, že nevím, kam se dostanu. A kopáme špatně, nemyslíš? Jak to? No... Měli bychom jít někam tam, nebo... Počkej, já si vylezu Počkej, na stromeček rovně, rozhlídnout. Jo jo, vylez na strom. Já si jdu zatím natěžit železo. Ne, jdeme rovně. Musíme jít rovně a tak o tři bloky doleva, celkově. Nechceš to nahoru zase vyznačit v té hlině? Tak jo, ale já už jsem byl na záchodě. Co? Chceš mi říct, že mi na hlavu spadne tvůj ne. odpad? Ne. Tak a, to znamená, že tady ještě bych to takhle vzal. Ještě tady. Tyjo, nejsem už moc zpravo. No. Co já vím? No. Ježíš Maria, proč je tady ta hlínová věž? No, teď jsem ti to teďka říkal. Nebo ty jsi mi to říkal, abych to naznačil, ne? Tak musím se já vyskákat, abych se rozlídnul, ne? Stromeček tu nebyl. Ježíš, tady jsou schody ven. Bejvávalo. Zajímávalo dobře, dokud jsem tě nepotkala. No sorry. Jsem ti otevřel oči ku světu. Jo, jasný. No jasný. Tak a to by bylo. Ježíš Maria, ty bloky vůbec nezbíráš, běž se vyprázdnit. Já jsem prázdnej. Skoro. Tak proč je nezbíráš? No protože jsem moc rychlej. Tač, no, já se jo. s tím neto, víš co. No, ale jako u chlapů být moc rychlý, jako není zrovna kompliment.
Tak já jsem vrchně jenom v určitých věcech. Např? To sem nepatří. Takže mám jít rovně, jo? No ale já si tam stoupnu a sejdeme se. Tadyhle to pryč, to je ještě zem. Jo, někam si stoupni, já jdu. Počkej, nehybej se, já půjdu za tvojí cedulkou. A tady to chci ještě rozšířit. Neříkala jsem náhodou, ať se nehybeš? Já stojím na místě. Tak to se asi hejbu já. No, to bude možná ten pravý důvod, ano. Já za nic nemůžu, ono samo. No, už tě vidím, dobře jdeš. Ho, jsem tady. Ano, už bychom se měli vidět. Hosana. Já jsem se tě úplně lek. No dovol. No jak dovol? Ale neměli bychom to tu jakože zaplnit, nebo tu necháme tu díru? Ne, to se musí zaplnit aspoň ta jedna část, ať to tady takhle nečumí. To znamená, že tady to všechno. Ale já mluvím o tom kráteru. Ve kterém stojím. Ty jsi si prdla? Nebo jak pa? Ne, to je pako. No tak víš co, tak musí být to sdílnější. Člověka napadají úplně jiné informace. Ježiš, tak se podívej, kde asi stojíme. No hele, tak no, tady, horní vrstvu tady. Nech to, tam musíme dát ten kámen. Který určitě sebou nemám, no samozřejmě, že ne. Když jsi říkal, že ho budeš brát? No jo, že jsem ho hodil do truhly. Aha. A došla mi zem. No, mě taky. Ne, dobrý, mám ještě jeden stack. To je málo. Teoreticky. To znamená, že tuto... A tuto... A teď ještě ten stone, jak jde? Tady. Toho si vemu radši dva stacky pro jistotu. Už běžím! Ježíš, neběž. Já šla na druhou stranu, než jsem chtěla. Ach jo. A to znamená, že tady to musíme zalepit taky. Ježíš, to bude potřeba daleko víc materiálu. No tak přines, ne? Co jsem nějaký pes? Jo. Což znamená, že... Tady to bude zalepit. Tady už se šoupnu o jedno. A máš náplas? Ne. To je blbý. Ajejej, tady to musím už takhle. O co? O hranu kamene. Tady to bude asi je takhle. To tak ostrý. Ale ne. Co vyrábíš? Stěnu. Horolezeckou umělou. Horolezeckou? Tu tam dáváš víno? No. Tady by to mohlo být asi takhle a... Tady ještě to dno teda. A tady už by se mohlo jet... Tady. Takhle by se jelo. Nějak tu druhou hranu nějak jakože naznač. Já zatím kopu tady to. A jak pasně na tom celkově? Jo, ty už jsi na ty stěně. To je dobrý. Neříkej mi, že jsem kopla víc, než jsem měla. Ne, dobrý to je. Jo? Já už tady pojedu rovně a pak se to ještě tak zakraší, to už je detail. Ale jo, víš detail. Co? Já se vrátím pro Silk Touch. Protože... Teď máš Silk Touch? Ne, já mám pouze jenom... Ne Silk Touch. Jo, ty myslíš krumpáč. Mhm. Nemá smysl kopat cobblestone, když to můžu rovno zalepit potom. OK, tak jo. No. Nevšiml a jsi si náhodou... A tady to ještě budeš muset zalepit, ne? To víš, že jo. Teď si jdu taky pro šutry, teda pro ten, pro Silk Touch. Nevšiml jsi si náhodou, když jsme začali nahrávat? Ne, protože vzhledem k tomu, že my jsme měli začít nahrávat v 8, aha. Tak jsem nějak přišla v 8:30 a pak já nevím, asi od 8:45. O 8:45, neříkej. Já nevím, hele, od kdy. To bych se musela podívat na TeamSpeak. Tak se mrkni. Dobře, no. Ty přepínat vlastně nemusíš, co? Teda nemusíš, nemůžeš. No mohl bych, no. Při nejhorším. Do skupiny natáčení jsem vešla ve 20:21. Ty bláho. Jo, jenomže jsme ještě chvilku kecali. Protože Pidi nebyl jaksi dostupný.
No, takhle to bude trošku delší díl, no. Jo, a co? A jo, tak aspoň taky začnu s těma dlouhýma. Teď většinou ty videa jsou kolem těch půl hodiny. No. Hele, tady. Tady, už No, to. super. Tady. Teď. Takhle jdeme na to, tady to musíme prokopnout. Tady bych to mohl rozšířit, protože tam je to široký dost. Aspoň doufám teda. Říkám, naznač hranu, ať vím, kde můžu kopat a kde nemůžu. No, teď já jedu. Ale To půjdem víš co, rovně? prosím tě, dědi? Co? Stoupni si tam, jdi tam dozadu, stoupni si k pravé straně a řekni mi souřadnice, aby vím, kam mám Chceš jít. říct k levý straně? K pravý. Teď kopu pravou. Levý. Levý. No, teď je to levá, ano. A kolik máš Teď říkám k levý. souřadnici? Takže jdu k tomu písku a u písku jsem x-ko minus 2306. No, a teď potřebuji hlavně to zetko. A Z-ko je 1563. 3, to znamená ještě 2, dobrý. Takže tadyhle to ještě prokopnu pár bloků. A už začnu ještě jednu doleva. A měl bych se prokopat ven. Dobře, tak co teda, no, budeš kopat poměrně dlouho, ten písek je daleko. Písek je daleko, ale už je tam díra. O, už Michael. jsem tam. Michael. No. Dej mi jeden šutr, chci říct kámen. No hop. Řekla jsem jeden. No, teď je to jeden stack. Ale já říkala jeden. Podívej se, já nešetřím. Jenomže tady je jenom díra jeden. No, tak máš do budoucna. Kdyby Díky. náhodou. Co když tady uděláme tunel? By mohlo být dobrý, viď? Tunel. No. Protože já jsem totiž přemýšlel ještě o jedné věci. Tam, kousek tam, Jaký? jak jdu takhle, tam někam tam, tam je Počkej, zombie počkej. spawner. Zombie? No, tady tím směrem je zombie spawner. A já jsem přemýšlel, že bych tam udělal k němu podvodní cestu. Že bych tam udělal farmu. Dobrý nápad, ale nemělo by tady být spíš, jako když už tu máš takhle ten most, tak prostě jakože řeku. A z té řeky jakoby, v řece by byla jeskyně, která by vedla k tomu spawneru. Dobrý nápad, ne? No, a to tady ten most může ustát i tak. Ne, ale jakože tady to bychom odkopali úplně. Tak to posuneme, nebo jo. Víš, jako nahoru úplně. Tak Já já si jdu začnu tou zemí. nakopat železo. Železo. Beš Železo. kout železo. No moment, to je moje železo. To je moje železo. Já jsem si ho Bejvávalo. nakopala. Ale je to na mém území. No a co? To No a nikoho co, jak co, nezajímá. no a co? Říkám, že to nikoho nezajímá. Samozřejmě, že ne. Navíc já mám na všechno právo. Máme právo akorát umřít. Tak, tuto pryč. Mimochodem, už mám svoji původní myšku. Už jsem si dobil baterky. Dobil baterky? A náhradní Teda myš je taky pistole. připravená. Pro jistotu. No jistě. Já mám taky dvě myši, heč. Jo, fakvárko, viď? Ne. Jednu, kterou teďka hraju, to je ta, co jsem dostala k Vánocům. A tu, co jsem měla předtím, je, já tu zasla. Tak Tak od té mi odešlo pravý tlačítko, takže ta kam? je jakože provizorní. A kam šlo? Do věčných lovišť. Až takhle, jo. Jo, takže mi funguje jenom levý a kolečko. To stačí, ne? No, v Minecraftu ne. No, tak jako tři tlačítka na válení, to už je moc na mozek. Ne. Jak pro koho teda? Ženský zvládnou víc než chlapy. To je pravda. Nebe, vidím nebe. Jo, já vidím noc. No, tak každý tomu říká jinak. Tak jsou tam hvězdy, ne? Tak je noc, jasně. Já nevím, já hvězdy ještě nevidím, já mám zataženo. A já mám jasno. Jak to, že ty máš zataženo a já mám A jasno? už vidím hvězdy, no protože já tam vidím obláčky z Resource Packu. Aha. Aha. Já to mám asi v Optifine vypnutý. Já ne. A to Člověče, ti jde to nám to jako stíhá dobře. ten počítač, jo? V pohodě.
Kam jsi zase zmizel? Jo, tamhle. Kopu. No to Makám. děláš celou dobu, ne? No samozřejmě. Nech mi tak něco a nevidím. To je problém? Buzerace, to je buzerace. To není buzerace. Kšc. Ale máš si svoji řádku. Jaký kšc? To jsou moje bloky. Hele, tady už bych to nechal, jo. Tady to skopneme až sem. A tuto už zůstane. Počkej, co zůstane? Tuhle to ta jak hlína? Je... Jo, tuto už zůstane, tam půjde teda stone. No tak to rovnou nahraď, ne? No, to je dobrý nápad. Proč se budeš jako zdržovat? Prostě to udělej hned. Ne, viděl jsi chytrá holka. No já jsem chytrá vždycky. Fakt? Jo. Jsi si jistá? Jo. Hele, ten kabel tady mám nechat nebo oddělat? Ne, ten zmizí, tam bude všude stone. Kabel se tam nehodí. OK. Aspoň teda mám ten dojem. Jo, dobrý, ještě že jsi mi ten stone dával, hele. Já chci jenom jeden. Hele, no, no to je, už je to tady, už je to tady. Já jsem nechtěla, tak já chci jenom jeden. A jak jsi měla vědět, že budem nahrazovat cobblestonem? No já jsem to věděl. No ale já ne. No, tak jsi se měl zeptat. Proč bych se ptala na takovou blbost? To já nevím, jen tak. Jen chceš tak nějaký se stone? Ne, dobrý, mám. A no. Fakt mám. Tuhle tu zde bych tu klidně nechal. Ale nechceš jít tamhle nahoru? Mně se tam nechce. Máš strach? Ne, nechce se mi tam, jsem moc lína. Aha. Tady bych to možná taky mohl to vědět, zakryt ne? Takhle, nějak takhle, tady udělat nějakou blbost. Blbosti nedělej. To musíme nějak vymyslet, to dno. Hele, Andrej přišel. Andrew. Andrew. Ahoj. Měli bychom na něj být hodný. Já napsala špatně smajlíka. Plazícího, styď se. Jakýho plazícího? Máš tam obrácený jazyk. Jo, no to jsem se oblizovala, asi jsem měla něco na horním mrtu. Retu? Jo, retu. Retu. A jo, víš, jak to je to slovensky? No. Peru, ne, ne, pery, pery jsou rty. Pery. Pery, no. Zajímavý. Zase jsi tu nechal, věš. Toto po sobě nemůžeš uklízet. Čeho? To byl Dave. A ježiš, jak se jmenuje ten, co má brejle? Blainus, viď? Toho neznám. Já radši taky ne. Co tam vyrábíš? No zalepuju díru. Vidím, žádná není. Ne? Ne. A v čem to je tak schválně. No. Je to designe. Design. Práskač. Tak ono samo. Ale můžu tohleto odkopat nebo to tu nechat? Čeho? Ne, to tam nech, ať je to nepravidelný. Tak mi dej nějakou... Čeho? Ne, ne. Já tam nebyla, že ne? Že jsem tam nebyla, Michael? Ne. No, tak to vidíš. A oni to na mě všechno chtějí svést. No tak na koho jinýho než na ženskou, že jo? No. A moc jako tady ženských není, takže... Dej mi nějakou práci. Já už nevím, kam můžu a nemůžu kopat. No hele, tak... Víš, co bude průšvih? Co? Ta voda. Tady se bude muset udělat všude stojata. No teď, dej mi kyblíky. Mám sebou dva. A další máš kde? Ve skladu. Tak pojď. Pro ně zaběhni. Už jdu. Rozkaz, slečno, už běžím. Jak slečno, snad madam, ne? No moment. Na madam si ještě trochu mladá, ne? Ne, počkej, pokud myslíš jakože
jsem vdaná, tak to je paní, víš? Ale madam je prostě zdvořilejší. Podívej se svého Minecraftu, zdvořilo stranou. Jo, jasný, dobře, tak když zdvořilo stranou, tak víš co? Ne, nechci to vědět. Pic. To je to, co jsi nechtěl vědět. Chceš kybličky na mlíko? Ne, mlíčka mám vlastního dost. Ne. Tak jdem. Kam ti můžu strčit písek? Písek? Třeba sem do té truhly, jestli se sem se vejde. To je momentální... To je bordel truhla, jo? To je po bosovi, no. Já to potom rozstřídím nějako. Truhla na bose? Myslíš, jak jsi umřel? Pšt. Několika, hele. Já jsem neumřel, já jsem zůstal jako jedinej tam. No, jasný. Umřel jsi tam asi třikrát nebo čtyřikrát u jednoho bose. Dvakrát. Třikrát. Dvakrát. Nebudem se hádat, prostě to bylo třikrát. No to máš pravdu, že se nebudeme hádat, protože mám pravdu. Ne, já mám pravdu, ženská má vždycky pravdu. No právě. Tak kde začneme? Tady. Kde? V dírce. Ale kde je v dírce? Tady to zalepit. Au. A tady to, ne. A tady to taky hod zalepím. Díru. To mi došlo, ale máš tam něco? Nic právě. Takže už žádný tam... uhlí, železo, nic? Ne, to už někdo určitě vytěžil tady. Já to nebyla. Ne, jasný, nikdo to jiný tu není. Můžeš prosím tě pro mě něco udělat? Co pak? Můžeš uklidit ty truhly? Kam? Někam dopryč, já tam začnu dávat vodu. Ty tam ne, ty se potom vyndají. Pod vody, jo. OK. No to víš, jo. Tady je to moc rovný. To nevadí. Hele, a nemůžu prostě pustit tu hráč pryč? Ne. Stejně ti to poteče jenom pár bloků. No a co? Pořád tady bude další voda. No jo, ale bude tekoucí. Ježíš, tak tam doplním potom nastojatou kyblíkama. No. Logický. Tak jo, tak jdeme puště vodinku. Já ji pustím. Ty si ji pust u písku. Co nejdá o tebe? Máš strach nebo co? Co? Máš strach? Jo, z tebe mám strach. Ze mě? Jo, jsi strašný úchyl. Ty jo, tak je to tady říct na ostro. No, jak jinak? No, jemně. Jsi strašně milý kluk. Jako, tohle byla přímo léž, jo, ale... Co jako? To je v pohodě. Ježiš, nic. To bude ještě problém s tou vodou. No, já se tu momentálně topím. Vlastně netopím, já mám dýchací masku. Víš, co je nejhorší? No. Teď mi to udělali celý špatně. Co děláš, srandu? Teď mi to došlo. Ježiš, nestraš. Že strašíš. No, neudělali jsme to špatně, ale... Ta voda je v oblok vejš. Hladina. Co znamená, že se bude špatně dělat zdroj. Ne, mám nápad. Víš co? Je dobře, že je tam v oblok vejš. Uděláš tam prostě nějakou designovou hráz? No, designovou hráz jo, ale teďko to je problém kvůli vodě. Tak to ucpi. Co máš zase za problém? Nemám pisek. Já mám pisek. Už jdu. Chceš pisek? No. Amatér. Tak jsem neskušený člověk. Tak. No ještě by to chtělo tady odsaď si takhle seberu to. Někde by to chtělo nekonečný zdroj. Jo, to bych chtěl, akorát tady by to chtěl ještě blok. A takhle. Ježiš, do vody ne. Ježiš Maria, chceš mi říct, že si zase budu učit to, jak se dělá nekonečný zdroj? Teď jsem to uměla, proč to tady nefunguje? Máš to tu divný.
Kde pak ho udělám? Tady. Tak tady ho máme. Co, kde? Nekonečný. Jo, ty myslíš tohle. Ale já myslím jako, že tady uděláme stojatku. No to musíme ho udělat všude. Jo, dobrý. A to znamená, že musíme jít jako když je nekonečný. No právě, což znamená voda, blok, voda, že? Mhm. A jak je to tady, vzhledem k tomu? Že je to tu pořád no, teď. Tady tu levou stranu, kam koukáš, nech bejt. Okay. Musíme to dát jako tady. Co znamená překážíš. Sem. Ne, prosím tě, fakt ne. Ježiš, nezbírej mi můj kyblík. To je něco, slečno. Co je zase? Já nevím, sobota. Super, už to tu neteče. Ne? Vynikající, tak jdeme dál. Až po sem to stojí. Co znamená, že tady a tady a tady už je nekonečný, půjde zít? Půjde. Jo, půjde. Takže teď jsem tam, říkal, že to tam stojí. Tady. Ale to bude poměrně nadlouho, protože jako až to uděláme do té výšky. Jak do výšky, teď bude takhle hladina. Jenom takhle dole? No jistě, teď je to propojený s mořem, ne? Jak chceš mít jiný hladiny? A jo, vlastně. No. To mi nedošlo. Aha. Ale samo. Samo, jasný. Vždycky všechno samo. Nechci nic říkat, ale překážíš. Ne, jenomže já jdu jako střela. Ne, prostě překážíš. Dobrý, už mi to tu stojí. Jo, já a to jsi hlad. Ženská, viď? Tak se najez. Co asi myslíš, že dělám? No tak já jsem to myslel s tebou dobře. Plachuješ mi tu torčky. Tak za nima běž. Ale víš, co je dobrý? Ty no? Tam dáváš ty kyblíky a on si ten nekonečný zdroj dělá i na druhé straně a já nemám co dělat. No tak budeš aspoň koukat, jestli to dělám dobře. Děláš to špatně. Ne. Děláš to rychlejc. To nemůžu, na to nejsem vyučený. Ne, jenom jsi zpomalený jak film. No jedem, makáme. No to na mě nemůžeš takhle hr. Teď se říká, že jsi rychle jak střela. No tak to má svý, taky svý meze, že jo? Aj, tady se mi to nepovedlo. Pojď sem, pojď sem. Tak. No. Ty jo, a jde to dobře, ale to jsem čekal horší. Co? No, že jak se uděláte nekonečně zdroj, tak pak je to klid. Pohoda, klídek a tabáček. No, protože to máš odskať brát, ne? Nevidím. Jo, přes tebe nevidím. Máš hezkou hlavu, ale tak ty to krámy překážel. No ty ne. Ty fakt hezkou nemáš. Ale to bude dobrý, neboj. No sorry. Mám krásný orančivý oči. Ježíš, proč to tu teče? No protože jedeme dál. Tady. S dovolením, nevidím. No a? Jo, tady už je nekonečný. Dobrý. Jo, toto jde, toto jde, toto jde. Nevidím, uhni. Ty, jak se mi tu všude plete. Je vidět, že chceš být v televizi. No, no. To, jestli v televizi, to víš, jo. Máš kolik, 50 sběratelů? No, už to překročilo 50. Už začíná ale být celebritka. Ale dát... Jo, celebritka. No, dej už tu truhlu pryč. No to nemůžu, na to nemám místo. No tak si ti vyprázdnit. Na to se voden dá potom. To už je detail. Detail, ano. Ale detaily jsou důležitý. No samozřejmě.
No tak jakože to není detail, ale jakože důležitý, takže se ti vyspravnit. To Ne. přišel. Já Proč ne? pokračuju zatopování. Zatopit to můžu i já. Teď si říkal, že jsi byl na záchodě, už ne? No jo, ale topit, zatopit, Koho? chápeš? Tebe, Doktora utopíme. Mráčka. No a je to. Jakýho mráčka, kdo je doktor Mráček? Vodník. Nebo ne vodník, to nebyl vodník. Nechci nic říkat, To byl Michaelo. právník. Michael? No. Nechci nic říkat, ale zhruba tak za 10 minut to bude hodina. Už? No, už je 21:18 dle mého času. Tak jo, tak jdeme jak kašně. Počkej, ale já nemůžu ven. Můžeš, když to Mě dokážu totiž já, dokážeš to splachuje. ty. No, já jsem lama. Ale udělali jsme toho dost. Jo, to jo. Vypadá to Hlavně zajímavě. jsme toho hodně nakecali. Tak to má být. Kde seš? Kam Nahoře. jsi mi zase utek? Nahoře. Kde je nahoře? Tady, tady, skáču. Jsem za Tady, tebou. tady. To se dočká. Ještě, že tady je voda. Ještě, že tu je voda, já to věděl. Já si na tebe radši vezmu meč, to bude jednodušší. Ne, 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 já mám ne. ultimátní meč. No to já taky. Na ten můj meč ale chcípneš. Tak pojď, tak kam jdeme na můstek, nebo depo se rozloučíme. Rozloučíme se. Já vím kde. Tam, kde máš tu konferenčku. Čeho? Konferenční místnost. Co to je? To je tam vzadu. Jo, tam! To je Tam se mi to pravda. strašně líbí. Tam je společenská místnost. To není společenská místnost, ale konferenčka. Škoda, Tíkej. že není noc, že bychom šli spolu spát. No to... To ne, to Jo. nemůže takhle přímým přenosu. Proč ne? To jsou intimní věci, ty sem nepatří. No na YouTube bys to nastavil 18 plus a bylo by. No tak to spíš možná 30 plus. To myslíš jako sem, jo? Buď, ale nahoře nic ještě nemáš, ne? Ne, tam je jenom připravená podlaha. OK, tak u tohoto sloupu. Můžu tě shodit? Tak jo, tak já jdu ke sloupu. Počkej. Promiň. To víš, že jo. Já jsem slyšel ten tvůj tón v tom, promiň. Já nečekala, že slíkneš a myslela, že ti to jenom knokne. No jo, já myslela, ano. Tak Já jo. vždycky jenom myslím. Lopatku do ruky, tak jak jsme začínali. Tak jo lidi, tak já jsem rád, že to máme za sebou, že se nám to povedlo. Doufám, že se vám to líbilo, že jste se nenudili. Což si myslím, že jste se nenudili. A co ty, No Jane? to rozhodně ne. Ne? Ne. Tak jo. Takže užijte si video, až budete koukat. Komentujte, lajkujte, to hlavně. Dávejte odběry. Ano, dávejte odběry a já vám děkuju za shlédnutí tohohle videa, dlouhýho videa, překvapivě. A někdy příště, ahoj! Čau. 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 Tak, nazdar.